Jsem se dneska vydal do Slabkovského lesa. Je tady kóta, která se blíží 1000 metrů nad mořem. A jmenuje se to Lysina. Bohužel Lysina je celá zarostlá, takže ten název zřejmě pochází z dob, kdy ten kopec byl holý. To bylo zřejmě někdy za první republiky, kdy bylo snad o 30% míň lesního porostu v naší republice než nyní. Je to tímto směrem. Tyhle polámané kousky, co tu vidíte, tak to jsou špičky stromů, který prostě zlámal v zimě mráz, protože to bylo obložený sněhem. Prostě ty špičky těch stromů se ulámaly. Je toho tady všude plno. Člověk by si řekl, co to tady je za binec. Tak jsem dorazil na tu Lysinu. Jak jsem říkal, nic tady není. Jo. Je tady, vidíte to tady za mnou takhle, nějaká kóta. Pak je tady triangulační bod, který je asi vidět až z vesmíru, protože má takový stříbrný vrch. A jinak je to tady celkem zarostlý lesem. Takže Lysina není Lysina. Pokračujeme dále. Takže to byla dnešní procházka po Slavkovském lese, kde jsme navštívili Lysinu. Potom jsme se byli podívat na vyhlídce, kde bylo vidět až na Přimdu, chvilkama možná až na Šumavu. Na plánku bylo namalováno velký javor, ale tomu dneska nevěřím, protože je trošku pošmourno. Tam na mě čeká moje vozítko. Teď si dáme kávičku a Rafaelo.